Přátelé, jsme na SAPě a koukejte. Už se tady staví nové kanceláře, jo? A hlavně to není z kontejneru, to je brutální, hele, koukej. Tam je normálně i zateplení. Ty Vietnamci jsou fakt šikovní a to staví Vietnamci, vidíš to? Toto žlutý tam. To je zateplení, ne? Nebo to je zeď? Wow. Přátelé, ukážu, kde máme my kanceláře, jo? Jeďte ještě kousek dál, takhle. A tady po pravé straně. Čekajte, nebojte se, takhle. No. No. A 3, 2, 1, tady. Buy store, tady, vidíš to? Tady přímo Wall Street, tady Buy store, buystore.cz. Tak tady budeme mít něco jiného, myslím, Buy store.